Můj otec řekl, že tvoje sestra je úspěšná a zodpovědná, na rozdíl od tebe, která nepotřebuje pomoc. Ale ty jsi nezodpovědná a nedokážeš zvládnout úspěch jako tvoje sestra. Můj otec to řekl přímo před celou rodinou při večeři. Všichni stichli. V místnosti zavládlo ticho, zatímco otcova slova visela ve vzduchu. Ahoj, jsem Rachel a je mi 24 let. Pracuji jako grafická designérka v malé marketingové firmě v centru města, ale moje rodina to nikdy nepovažovala za skutečný úspěch. Když jsem vyrůstala, byla jsem vždy kreativní snílka, zatímco moje sestra Sarah byla zodpovědná a úspěšná. Stala se zdravotní sestrou, brzy si koupila dům a měla vše perfektně naplánované. Nebyla jsem bohatá ani okouzlující. Žila jsem v malém bytě se 2 spolubydlícími. Ale měla jsem něco, co oni nečekali. Nezávislost a tajný spořicí účet, který jsem si budovala 3 roky. Moje rodina nás při každém setkání neustále srovnávala. Stalo se z toho pokroucené divadlo, kde moje úspěchy byly minimalizovány a její oslavovány, jako by vyhrála Nobelovu cenu. Pokud jste někdy byli poníženi vlastní rodinou, přihlaste se hned teď a podělte se o svůj příběh níže. Ráda se spojuji s lidmi, kteří chápou, jaké to je, když vás přehlížejí lidé, kteří by vás měli nejvíce podporovat. Celá léta jsem se snažila dokázat, že si zasloužím stejný respekt, jaký prokazovali Sarah. Ale brzy jsem pochopila, že jejich uznání nestojí za to, abych se o něj snažila. Skutečná zrada se stala na zásnubní oslavě mého bratrance. V luxusní restauraci se sešla celá rodina, tety, strýcové, bratranci, všichni. Můj otec vstal, aby pronesl přípitek na úspěchy rodiny. Celých 5 minut chválil Sarahinu kariéru, její zodpovědnost, její zářivou budoucnost. Pak se dostal ke mně a Rachel. No, ona si ještě hledá svou cestu. Ne každý může být tak soustředěný a úspěšný jako Sarah. 20 lidí u stolu stichlo. Někteří se na mě dívali s lítostí. Jiní přikyvovali, jako by souhlasili. Moje sestra mě nebránila, jen se trapně usmála a zašeptala, tati, ne, co nejtiším hlasem. Omluvila jsem se a odešla na toaletu, tvář mi hořela hanbou. Ale když jsem šla chodbou, zaslechla jsem rozhovor 2 tet. Chudák Rachel. Asi nikdy nebude tak úspěšná jako Sarah. Alespoň Sarah už nepotřebuje finanční pomoc od rodičů, na rozdíl od některých lidí. Srdce se mi sevřelo. Už přes 2 roky jsem rodiče o peníze neprosila, ale oni všem říkali, že si od nich neustále půjčuji. Používali mě jako varovný příklad, aby Sarah vypadala ještě lépe. Cesta zpět k tomu stolu mi připadala jako nejdelší cesta mého života. Zatímco jsem byla pryč, všichni za mými zády diskutovali o mých neúspěších. Ale to byl jen začátek. Následující víkend pozvali moji rodiče pouze Sarah na večeři k výročí do drahé steakhouseové restaurace. Když jsem se zeptala, proč mě nepozvali, maminka řekla, zlato, stejně by ses tam necítila dobře. Není to místo pro tebe. Co to mělo znamenat? Je to jen pro úspěšné děti, které umí ocenit dobré jídlo, zavěsila jsem s pocitem nevolnosti, ale to nejhorší mělo teprve přijít. Na oslavě narozenin mé babičky otec před všemi veřejně oznámil, že Sarah převezme správu babiččiných financí. Je zodpovědná, řekl a podíval se přímo na mě. Někteří lidé prostě nemají dostatek zralosti na důležité rodinné povinnosti. Pomáhala jsem babičce s počítačem a nákupy už několik měsíců, ale tomu bylo jedno. Nejhorší zrada přišla od samotné Sarah. Jednou v noci mi zavolala a plakala, byla ve stresu z práce. 3 hodiny jsem ji utěšovala a pomáhala jí nacvičit velkou prezentaci. Byla jsem tu pro ni, jako vždycky. Druhý den to řekla našim rodičům. Rachel je poslední dobou opravdu negativní, jen si stěžuje na svůj život, místo aby dělala něco produktivního. Snažila jsem se tě podpořit, řekla jsem jí, když jsem ji konfrontovala.
jen pokrčila rameny. Táta se ptal, jak se máš. Byla jsem jen upřímná. Tehdy jsem začala všechno dokumentovat. Screenshoty podpůrných zpráv, které jsem jí poslala. Záznamy rodinných událostí, ze kterých jsem byla vyloučena. Poznámky ke každé jízlivé poznámce. Poslední kapkou bylo, když jsem zaslechla, jak táta říká strýci, Rachel nás asi bude potřebovat, abychom ji podporovali navždy, ještě že máme Sarah, která to vyvažuje. Něco ve mně prasklo. Přestala jsem se snažit získat jejich respekt. Netušili, že jsem v noci a o víkendech potichu budovala svou vlastní designérskou firmu. Zatímco si mysleli, že si jen hledám své místo, našetřila jsem $15,000 a měla 3 významné klienty, kteří mi platili měsíční paušál. Zaznamenávala jsem každou konverzaci, každé vyloučení, každou lež, kterou o mě řekli, a vytvářela si jasný obraz o tom, jak mě opravdu vidí. Největší tajemství. Už jsem dala výpověď pronajímateli a našla si krásný jednopokojový byt na druhém konci města, kde jsem mohla začít nový život. Můj plán byl jednoduchý. Ukázala bych jim, jak nezodpovědná a neúspěšná opravdu jsem. Neměli tušení, že jejich neúspěšná dcera se chystá stát se zcela nezávislou. Mezitím jejich úspěšná dcera ve skutečnosti bojovala s dluhy na kreditních kartách, které tajila. Objevila jsem Sarahiny finanční potíže, když nechala otevřenou svou bankovní aplikaci na mém počítači. 3 vyčerpané kreditní karty a varování před pozdními platbami. Ironie byla dokonalá. Chválili její úspěch, zatímco se topila ve finančních problémech, a kritizovali moje selhání, zatímco já prosperovala. Moje spojenkyně přišla z nečekaného místa. Byla to moje babička, která už roky tiše sledovala rodinné vztahy. Po rodinné večeři mě vzala stranou. Rachel, vidím, jak s tebou zacházejí, a není to správné. Tvůj dědeček by se styděl. Babička mi prozradila něco, co mě šokovalo. Můj otec vždy žárlil na kreativní lidi, protože se vzdal svého snu stát se hudebníkem a stal se účetním. Vidí v tobě své mladší já a místo toho, aby byl pyšný, je naštvaný. Řekla mi, až budeš připravená udělat ten krok, budu stát při tobě. Mezitím se moje rodina stala ještě arrogantnější, protože si myslela, že mě úspěšně dostala na místo. Zaslechla jsem, jak Sarah říká naší sestřenici, Rachel konečně začíná akceptovat, že není tak schopná jako my ostatní. Můj otec začal vtipkovat o tom, že bude Rachel podporovat, až jí bude 40 a bude stále bydlet s spolubydlícími. Neměli tušení, že se scházím s klienty, finalizuji smlouvy a plánuji svou úplnou nezávislost. Napětí vyvrcholilo, když můj otec při nedělním obědě prohlásil, možná je na čase, aby Rachel zvážila praktičtější kariéru, něco, co odpovídá jejím omezením. To bylo vše. Měla jsem dost toho, být pro svou rodinu zklamáním. Konfrontace se odehrála na Sarahině oslavě nového bytu, což bylo ideální prostředí, protože byla přítomna celá širší rodina. Můj otec zvedl sklenici k dalšímu přípitku. Na Sarah, která dokazuje, že tvrdá práce a zodpovědnost se vždy vyplatí, na rozdíl od některých lidí, kteří se jen vezou životem. Vstala jsem. Tati, musím ti říct něco důležitého o zodpovědnosti a úspěchu. V místnosti nastalo ticho, když jsem vytáhla telefon a začala číst. Sarah, moc děkuji za návrh loga. Tady je platba $3,000, o které jsme se domluvili. Ukázala jsem jim e-mail od mého největšího klienta, platbu, kterou jsem obdržela toho rána. Tohle je od jednoho z mých 3měsíčních klientů. Už 2 roky úspěšně podnikám na volné noze. Můj otec zbledl. Rachel, o čem to mluvíš? Naspořila jsem $15,000. Příští týden se stěhuji do vlastního bytu a navzdory tomu, co všem říkáš, jsem tě o peníze nepožádala už přes 2 roky. V místnosti nastalo ticho. Obrátila jsem se na Sarah.
A Sarah, když už mluvíme o zodpovědnosti, chtěla bys všem vysvětlit svůj dluh na kreditní kartě. Její tvář se skřivila. Rachel, nedělej to. Náhodou jsem viděla tvou bankovní aplikaci, kde byly 3 karty s maximálním limitem a poplatky za opožděné platby. Proto si byla tak vystresovaná, ne kvůli práci. Moje babička vystoupila vpřed. Myslím, že je na čase, aby tato rodina začala Rachel prokazovat respekt, který si zaslouží. Můj otec se rozčílil. Ty tomu nerozumíš. Rozumím tomu dokonale. Potřebovali jste někoho, kdo by byl rodinným ztroskotancem, aby Sarah vypadala lépe. Ale já už nejsem vaše ztroskotanec. Položila jsem klíče na stůl. Už nebudu předstírat, že potřebuji vaše uznání. Jsem úspěšná, nezávislá a konečně se nemusím snažit dokazovat svou hodnotu lidem, kteří ji stejně nikdy neocení. Odešla jsem z té oslavy s hlavou vztyčenou. Ruka mé babičky na mém rameni. V následujících týdnech se někteří členové rodiny ozvali, aby se omluvili, ale moji rodiče zůstali tvrdohlavě mlčenliví. Sarah nakonec zavolala s pláčem a přiznala, že mi celou dobu záviděla mou kreativitu a nezávislost. Cítila jsem, že musím být dokonalá, protože ty si všechno dělala tak snadno, přiznala se. Můj otec se nikdy neomluvil, ale moje matka nakonec přiznala, že byli nespravedliví a nevěděli, jak úspěšná si se stala. Nastěhovala jsem se do svého krásného nového bytu, rozrostla jsem své podnikání na 6místný příjem a navázala jsem vztahy s lidmi, kteří mě oceňují. Tentokrát mi jejich mlčení neublížilo. Osvobodilo mě. Uvědomila jsem si, že hledat uznání u lidí, kteří potřebují, aby selhal, aby oni mohli uspět, je prohraná hra. Rodina nás stále srovnává, ale nyní se situace obrátila. A upřímně řečeno, už mi to je jedno. Pokud jste někdy museli čelit zradě rodiny, klikněte na přihlásit se k odběru a povězte mi svůj příběh. Byli jste zklamáním rodiny, ale nakonec jste byli úspěšnější, než kdokoliv čekal. Podělte se o to níže. Někdy nám lidé, kteří nás podceňují, dávají ten největší dar motivaci dokázat, že jsme je stejně nikdy nepotřebovali. Odkud se díváte? Napište to níže. Vždy to kontroluji. A ráda se spojuji s lidmi, kteří překonali rodinnou preferenci. Váš příběh si zaslouží být vyslechnut.